Dámy a pánové, vítejte u nového videa. Já jsem Mixako a dneska vás provedu tím nejzajímavějším, co se stalo ve světě Premier League o tomto víkendu. 11. kolo Premier League odstartoval sobotní zápas na Craven Cottage, když domácí Fulham vyzval rozhozený Manchester United. V posledních dnech se v médiích velmi silně spekuluje o potenciálním odchodu Erika ten Haga a někteří dokonce mluvili o tom, že v případě, že by Manchester United tenhle zápas proti Fulhamu nevyhrál, tak by se nizozemský kouč mohl přímo po zápase rozloučit. To ale nakonec řešit nemusíme, protože v závěru utkání rozhodl kapitán Bruno Fernandes střelou z hranice vápna. Ani teč německého gólmana Bernda Lena tak nic nezměnilo na tom, že si United připsali další velmi důležité 3 body do tabulky. Po 11 zápasech mají bodů celkem 18 a to jim zajišťuje průběžné 8. místo v tabulce. Dokážou podle tebe rudí ďáblové opět uhrát top 4 umístění stejně jako loni, nebo to letos nezvládnou? Napiš to dolů do komentářů. Mimochodem, pojďme tady nasypat 500 lajků pro další Premier League novinky, tak to tam napal a nezapomeň si tady hodit rovnou i odběr, ať ti další epizoda neuteče. První Premier League vítězství má na svém kontě už i Sheffield, který byl posledním týmem čekající na výhru. Obětí Sheffieldu se staly Wolves, když v 10. minutě nastavení druhého poločasu rozhodoval z penalty Oliver Norwood. Myslíš si, že se Sheffield rozjede a dokáže se zachránit, nebo tohle ojedinělé vítězství nic neznamená a podle tebe stejně se stoupí? Opět napiš dolů do komentáře. Pokud jste ve svém Premier League fantasy týmu měli stejně jako já kapitána Erlinga Haalanda, tak vám v tomhletom kole získal pouze 2 body za odehraných 45 minut. V zápase proti Bournemouthu totiž zazářil někdo úplně jiný. 21-letý belgický křídelník Jeremy Doku, který sice sám střelil pouze jednu branku, ale na další 4 dokázal přihrát. Schválně si víte, že naposledy to bylo před 2 lety, když někdo v Premier League zaznamenal 4 asistence a byl to Paul Pogba ještě v barvách Manchester United. Celkově 4 asistence v jednom zápase Premier League dokázalo v historii nazbírat pouze 8 fotbalistů. Kromě Pogby s Dokuem jsou mezi těmito hráči například legendy jako Cesc Fabregas, Dennis Bergkamp nebo Harry Kane. Manchester City každopádně díky této show v podání mladého Belgičana dokázali rozstřílet Bournemouth celkově 6-1. 2 góly zaznamenal Bernardo Silva a Citizen se tak posunuli na průběžné první místo v tabulce. Česká dvojice Tomáš Souček a Vladimír Coufal se výhry v Premier League opět nedočkala. Naposledy se kladiváři, včetně 2 českých fotbalistů, radovali z vítězství v nejvyšší anglické soutěži na konci září a od té doby to jde s West Hamem jenom z kopce. Sice v týdnu vyřadili Arsenal z Carabao Cupu po výhře 3-1, ale v Premier League ne a ne vyhrát. Tentokrát během prvního poločasu dokázali otočit z 0-1 na 2-1, ale druhá půle pak už patřila pouze Brentfordu a West Ham v ní nezaznamenal ani jednu střelu na bránu. Po několika prvních kolech to vypadalo, že West Ham bude letos útočit na top 4, ale momentálně už se nachází v druhé polovině tabulky. Tak doufejme, že se to zlepší, protože West Hamu samozřejmě všichni Češi držej palce. Večer pak v sobotním šlágru vyzval Newcastle londýnský Arsenal. Každopádně pohledný zápas to pro oko nezaujatého fanouška zrovna nebyl. Celkově byly totiž k vidění pouze 3 střely na bránu. Pouze jedna z nich navíc skončila gólem, když po hlavičce Joelintona doklepával do odkryté branky Anthony Gordon. Tento gól ale opět vzbudil obrovskou vlnu nevole na sociálních sítích. Brance totiž předcházel zcela jasný faul Joelintona na Gabriela, o kterém si myslím, že asi není potřeba diskutovat. Řešil se taky potenciální aut, ale podle dostupných zdrojů míč nakonec v autu nebyl, no a také se řešil offside. Každopádně tak jako tak, za mě ten faul Joelintona na Gabriela je absolutně jasný a nechápu, jak to, že tenhle gól platil. I nefanoušci Arsenalu se často shodují na tom, že tahle branka prostě být uznána neměla, ale rozhodčí to nakonec viděli jinak. A tak právě tenhle gól sebral Arsenalu letošní neporazitelnost Premier League. Kromě samotného gólu se taky řeší velmi tvrdý skluz Kai Havertze na jedno hráčů Newcastle, za který určitě německý fotbalista mohl jít pod sprchy. Kdo každopádně červenou kartu měl dostat zcela jednoznačně, je Brazilec Bruno Guimarães, který několikrát zcela neohleduplně fauloval soupeře a vrcholem toho všeho pro mě osobně byl jeho loket zcela úmyslný do hlavy Jorginha, za který Brazilec nedostal ani žlutou kartu. Já si pak jenom vždycky říkám, od čeho tam ten VAR je, jestliže nevidí takhle zásadní chybu, kdy někdo někomu dá loktem úmyslně do hlavy a pro někoho to není červené.
červená, VAR to neopraví. Já tomu prostě nerozumím. Schválně napište vnou do komentářů, ale já jsem upřímně řečeno už unavený z toho, že každý týden tady řešíme jenom chyby rozhodčích v těch největších zápasech. A to se samozřejmě ještě dostaneme k zápasu mezi Tottenhamem a Chelsea. Tam toho taky byla raketa. Tak jako tak, kanonýři se čelu tabulky opět vzdálili, naopak Newcastle, ten pomalu ale jistě míří do top 4. Pojďme na neděli! Ta odstartovala zápasem mezi Nottinghamem Forest a rozjetou Aston Villou. Týmu na Emeryho z posledních 6 zápasů v Premier League vyhrál hned 4x, ale na Nottingham to nestačilo a tak se domácí po gólech Aines Mangalou mohli radovat z výhry 2-0. Nováček z Lutonu pak dokázal extrémně potrápit neproduktivní Liverpool, jehož hráči za zápas vystřelili hned 24x a nazbírali téměř 3,5xG, neboli očekávaných gólů. Nakonec ale mohli úplně klidně prohrát. V 80. minutě totiž skóroval Chong a vypadalo to na 3bodový zisk pro domácí Luton, ale pak vystřídal na hřiště Luis Diaz. Všichni víme, čím vším si momentálně tenhle fotbalista prochází. Ostatně mluvil jsem o tom i v minulém díle Premier League News, takže pokud náno nevíte, mrkněte na něj. Každopádně i proto si myslím, že mu jeho vyrovnávací gól na konečných 1-1 prostě a jednoduše nejde nepřát. Luton si každopádně vyzkoušel, že jde hrát i s papírově silnějšími týmy a uvidíme, jestli zkušenosti nazbírané tady z toho zápasu dokážou kluci využít už příští týden na Old Traffordu, kde si zahrajou v sobotu proti domácímu Manchester United. 11. kolo Premier League pak zakončilo londýnské derby mezi Tottenhamem a Chelsea. Před tímto posledním zápasem byli Spurs posledním týmem v anglické lize, který neokusil hořkou příchuť prohry, ale to se změnilo. V 6. minutě ještě všechno pro kohouty vypadalo růžově, když se prosadil Kulusevsky po extrémně špatném bránění od obrany Chelsea. Následně ale dostal žlutou kartu u Dodgy a VAR zkoumal i potenciální červenou. Tu italský mladý back nakonec dostal až ve druhém poločase, ale nepředbíhejme. Po jeho první žluté následovaly 2 neuznané góly Chelsea, jeden po zcela jasné ruce Raheema Sterlinga a druhý po velmi těsném offsideu Nicolase Jacksona. Jenomže Tottenham nevzal tohle varování dostatečně vážně a o pár minut později se ze zápasem rozloučil Argentinec Romero. Ten sice zasáhl míč, ale také jednoznačně prošlápl nohu Enza Fernandéze a tak po zásahu videa byla udělena nejen červená karta pro Romera, ale zároveň i penalta pro Chelsea a tu proměnil mladík Cole Palmer. Na začátku druhé půle pak u Dodgy dostal druhou žlutou, neboli červenou, a Spurs šli do 9. Nutno říct, že tahle žlutá byla absolutně neoddiskutovatelná. Pouze 9 hráčů tak zbylo Tottenhamu na hřišti, no a trenér Postecoglou se pokusil vymyslet zajímavou strategii, kdy nechával obranou linii Tottenhamu extrémně vysoko, skoro až na půlící čáře, a tím se samozřejmě snažil zaprvé vystavit útok Chelsea do offsideu, což se mu i mnohokrát povedlo, a taky nenechat moc manévrovacího prostoru pro rozehrávku záložníkům a obráncům Chelsea. Docela dlouho to fungovalo, ale nakonec tenhle plán nevyšel. Nicolas Jackson totiž rozhodl utkání svým hat-trickem, který zkompletoval za pouhých 22 minut. Za stavu 2-1 pro Chelsea to ještě vypadalo dramaticky, když se po standardní situaci prosadil Eric Dier, ale tento gól byl opět zrušen kvůli offsideu a tak Tottenham poprvé letos prohrál a nedokázal se vrátit na první místo tabulky před Manchester City. Teď už pojďme na moje 3 každotýdenní rubriky. Hvězda kola je pro mě absolutně jasná a její samozřejmě Belgičan Jeremy Doku. 1 gól a 4 asistence, to se jen tak nevidí a jak jsem říkal, zařadil se do společnosti pouze 8 fotbalistů, kteří v historii Premier League dokázali 4x nahrát na gól v rámci jednoho zápasu, plus k tomu ještě sám jednu branku přidal a dirigoval tak rozdrcení Bournemouthu 6-1. Druhou rubrikou je překvapení kola a tím je pro mě jednoznačně Luton Town, který dokázal doma obrat o body Liverpool a dlouho to vypadalo, že by navíc mohl celý zápas vyhrát. To se nakonec klukům z Lutonu nepovedlo, ale já osobně Lutonu extrémně přeju letos, aby nějakým způsobem uspěli, aby se udrželi a vypadá to, že jsou na správné cestě. Nějaký body přece jenom získali z posledních 5 zápasů alespoň 2 bodíky a pomalu ale jistě si myslím, že si to Premier League ošahávají, takže tohle bylo velmi dobrý a za mě i velký překvapení, protože kdo by čekal, že Luton obere Liverpool.
Zklamáním kola tentokrát nevyhlásíme žádného hráče ani tým, ale rozhodčího, a to primárně v zápase Newcastle versus Arsenal. A když říkám rozhodčí, myslím tím jak ty na hřišti, tak i ty u videa, protože za mě absolutně skandální rozhodnutí v tomhle zápase a hlavně co se týče toho faulu Joelintona na Gabriela. Tam si nemůžu pomoct, ale v mých očích je to faul. Napište schválně, jak jste to viděli vy, jestli ten gol měl platit a jak vnímáte rozhodčí, protože já je letos Premier League vnímám celkem negativně, ale třeba se to zase zlepší a třeba je to jenom můj pohled a vlastně je to úplně jinak. Tak pište do komentářů, zapište teda odběr, ať vám neutečou další videa tady na kanál Plus, no a samozřejmě, ať vám neutečou i další Premier League News, které tady budou už příští týden. Já jsem Xako, děkuji, že jste koukali, lajkujte a vidíme se příště. Čau, ahoj.